máme výstavu vernisáž. To je zdravá. Takže tak to je. Otočím tady. Přetvořit subjektivně vnímanou skutečnost. Nastoupili cestu vzájemného ovlivňování a pozitivního rivalství, kdy onen osvobozující pocit, dostavující se svědomím, že vlastní představy lze zhmotnit pouhým zneužitím viděné reality, proměnil radost malířského znovuspoření v existenciální užitek. Došlo tak ke spojení vážně pro detailní, mikroskopicky důkladné pozorování skutečnosti s obsesivním zkoumáním fyziognomií anorektických a bulimií trpících dívek v kombinaci s niternou potřebou přetvořit nejvzrácenější představy své maniakální mysli s duševním zdraví podporujícími pokusy se zachytit momenty neurčitých tragických grotesek. Obrazy Syrově odpozorovaný přátel do nepohody Tomáše Kubíka, halucinogenní koncept složený z pěti dívčích ideálů Zdeňka Daňka, romanticko-nekrofilní pohled do lánu kopřiv Adolfa Lachmana, či přemožení supermuže, důchodci a lidovou milicí Jiřího Kruse, tyto a další obrazy tvoří nostalgický průřez jejich čtyřpatrovým dortem pečeným zde na Akademii výtvarných umění v letech 1996 až 2000. Tomáš Kubík, Zdeněk Daněk, Adolf Lachmann studují ve čtvrtém ročníku malířského ateliéru profesora Zdeňka Berana, Jiří Grus ve třetím ročníku tamtež. Nyní zahraje skupina Hana improvizaci na téma písně Bratra Slunce od svatého Františka. Je to chvalospěv, objevují se zde různé elementy jako světlo, hvězdy, vítr, voda, oheň, země a smrt. Děkuji vám za pozornost a tímto bych považoval výstavu za zahájenou. Děkuji.